už dneska tady máme další video zase z Hello Neighbor. Máme tady pokračování, začalo mě to jaksi bavit. Mikrofon si dám blížší k sebe, nechme velice kůdovo čut. No a samozřejmě ano, jsou tady ty debilé rámy, co jsem teda minulém videu sice vzpomenul, ale vzpomenul jsem to málo. Takže tak, a jinak se zahrál, mám tady pokračování dvojku. Co to je sklep, jo, pokračovat. Jsme tady teda presidám, kde jsme skončili včera. Jde se na tak. Od ráje celé, co se čelo být, prostě jít sem. OK. Ty se zavřeš. Je cestný zpět, OK. Nech se cestu cátko. Když to nemáš. No, čekám. Zase to je taková blbá situace. No, tam, že si vybereš toto, hodíš to po okně, odbíješ okno, zabereš toto, dáš to preč a dáš do okna. A moc je to celé robené iba tak, aby jsme si mysleli, že to je celou dobu vlastně, že jsme venku, ale venku nejsme. Jsme tady ve sklepě. Jo, tam je tady stolička, ok, no super, dobře. Počkej, toto nebude fungovat. Ok. Já to často nebudu, nepamětám absolutně, jak mám vidět na tady tu část. Tak strašně neznášám. Můžu to říkala i v mnohem videu, ale to je tam průvěrná část, takže. Třeba nevím, já nevím, a vidíš, jsou tady skrýně, takže. Mám asi možná půjdu, co tady byly. Ježiš, to je z této strany jsem očkala. A ano, a i tady nás bude naháňat ten posledný soused. A tady bude susedko. No to je to, co já bych dávala, ale to prostě tě. To je prostě ráno, bo ne. Susedko Tiborko. No tady končil to víte. No vyvaní prostě, ve sklepě, jo. No ale můžu být. Dětská, co tady jsou, takže tady si uvolníme místo. Tu můžeme lehko procházet. Jač, ok. To jsou mi hnusné zvuky nějaké, počkej, co? To jsou nějaké nejsou žádné, já se to absolutně neorientuju. A víš, tady to snad fuj hnusné, prchavé, zlé, špatné, špinavé. Co to je za stop? Jo. To je ta prokletá část už. Co je to co zas? Já nevím kam. Proč to je tak velké? Co to? celou tu cestu, jak se dostává, tady bude takto. A zabereš si toto svinské blbosti.
Ježišmarja, nedíkej, já jsem celou dobu měl toto před sebou. Já jsem mohl zebrat to toho, tak to jsem ty vole. To jsem IQ 3000, normálně. Celou dobu jsem to měl před nosem, já jsem vyšel jen tam s tebou. Tak to si mi tady nemusím povídat. Jo, to mi mohlo být. Ty jemně, něžně se hodíš. Část. Proč mi dopadlo vysvětlit, co se stalo právě. Co se právě stalo? Můžeš mi vysvětlit, co se právě stalo? To už je už tady začne naháňat. Ten dodeček. To jsem měl celou dobu také štěstí, že jsem ho nestratil. A já jsem tady doufal, že tady nebude, že nás tady nebude naháňat. Jo, konečně. Ukaž. Zdravil jsem vůbec něco? Já zaprosím generátor, čo musím jít jen tady. To se musím čo dostat zpátek. A co jsem nevymyslel? No. Skončili jsme. Tady jsme skončili. Tak tady jsme skončili jináč. Já mám takovou chuť toto přeskočit. Já mám takovou extrémnou chuť toto přeskočit. Aspoň abyste, aby Ronaj s tím přišel dobrý pocit, že Ronaj jsem to prešel. Takže urobit to, že jsem to tady jakože prešel. Počkaj. Jste jak jiný. Ach jo. Robíte tu hru moc lahkou, mi to víte. Ale včera se dostat tam. To už máš další akt? Jo, dali jsme to. OK. Takže tam nějakou část. Tak byla to pohled oči mi tu. Jo, dějství 2. Oh, yes. Tady. Jináč, vůbec jsme to jakoby nevyhráli, ale počítal jsem to, že on tě jakože chytil. A ten barák se prostě vystrojil. Jo, tak je to tu, ale v čemž mě ukážu stále. Kde je ten týpek? Oh, tu je, kde je ten syn? Či kdo? To je nějaký Nikol syn, či co? Okej. Okay. Zabereš, dáš to.
Jo, fakt jes. Tak, už je tady stála ta ona. Jo, vidíš, tak jsme to šli. Nula. Tak ti jedna. Tady půjdeme po šachtě. Tady to, počkej, můžeš říct? Ty můžeš říct, co hledat nemůžeš, ok. Hej, tady půjdeš v hore, půjma. A vyjdeš. A tady už máš akci 2. Když se spokojím, to fakt. No, já si dát ještě nějakou, a tady už máme sousedka. Tady je strašně na to, že ty mu nemůžeš utéct, ať tady doslova všade může chytit. Takže jako je to extrémně na nic. A jo, takže... Hoba! No. Oh no. To je prostě blbec. On se prostě rozbíjí okno. A ono se nám skočí oknem. Nevím, co to tady je. Vyskneme to. On to už je preč. Jo! To byla ukážka zas. Ten oni kulené kůž. Můžeš daleko hledat tady rozbít, že? Když už tady se ještě chýbám, a tam se na to můžu vykašlat. A to chytně, idiot. Já to kašlu, tak končí. Ok, a to tě pokusil, že dáte like, odběr, prosím, ujím, že to zatím čus.